Thank you.
Jsme moc rádi, že vám dnes takhle můžeme hrát ve složení Magdaléna Probustová na soprán saxofon. Kateřina Pavlíková na bariton saxofon. Rádi zahráli pár kolet, abyste odcházeli s nalezením na vánoční atmosféru, protože Vánoce jsou za dveřmi. Jsme rádi, že jste tu s námi strávili druhou adventní neděli a budeme moc rádi, když se s námi i koledy zaspíváte.